Ahoj, vítám vás u dalšího Krimi příběhu. Mám pro vás téma, o které jste si psali a proto doufám, že vás dnešní příběh potěší. Opět v tomto období jsem chtěla zvolit něco trochu odlehčeného a toto téma mi přišlo vhodné, jakož v tomto případu má široká část veřejnosti pachatelku za oběť. Ano, slyšíte správně. Dnes bude řeč o Gypsy Rose Blanchard a její matce Didi. Dee, byla považovaná za starostivou matku, která pečovala o svoji vážně nemocnou dceru Gypsy. Blanchardovi byly známé široko daleko, protože Gypsy byla až výjimečně těžce nemocná. Mělo se za to, že trpí leukémií, svalovou dystrofií, epilepsií, problémy se sluchem a se zrakem, chromozomální poruchou a nemohla přijímat potravu ústy, ale jen a pouze sondou v přiše a samozřejmě byla upoutaná na vozík, jelikož byla paralizovaná od pasu dolů. Veřejnost a neziskové organizace příběh takto nemocného dítěte dojímal a tak se DD mohla těšit darům ze všech stran. Jedna neziskovka těm dvěma dokonce postavila dům. Jednoho dne se však objevila zpráva o tom, že DD byla zavražděna. To bylo pro mnohé velkým šokem, ale možná ještě více šokující bylo zjištění, že je její dcera Gypsy hlavní podezřelou. Tento příběh je výjimečně zajímavý a fascinující. My si ho rozebereme hezky do abyste se dozvěděli co nejvíce. Pojďme na to. Gypsy Rose Blanchard se narodila v červenci roku 1991. Jejími rodiči byli matka Dee, a otec Rod, kteří jméno Gypsy Rose vybrali, protože Dee, uh, se moc líbilo jméno Gypsy a Rod byl zase fanouškem Guns N' Roses, takže proto Rose. Takže Gypsy Rose Blanchard. Pojďme si nejdříve říct něco o těch rodičích. Dee, Dee se narodila v roce 1967 ve městě Golden Meadow v Louisianě. Narodila se však jako Claudine. Uh, Claudine Petrie. Ne jako Dee, Dee ale nechávala si tak říkat, nechávala si říkat Dee, Dee. Měla pět sourozenců a rodina později uvedla, že Dee, Dee měla ve zvyku krást. Nejčastěji kradla právě od svých příbuzných a oni to přibrali jako její formu odplaty. Dělala to, když se jí neustupovalo a když jí něco štvalo, prostě když nebylo po jejím. Po zdravotnicky zaměřené škole nějakou dobu pracovala jako sanitární sestra a když jí bylo nějakých 23 let, tak poznala muže jménem Rod Blanchard. Poznali se na bowlingu a Rod uvedl, že ho Didi okamžitě zaujala a okouzlila. Byla prý úplně jiná než ostatní dívky. Byla prostě jinak oblečená, jinak mluvila, jinak působila a i když mu bylo jen 17 let a byl ještě na střední, tak DD požádal o její telefonní číslo. Domluvili si rande a začali spolu chodit. Zhruba po půl roce DD otěhotněla. Tou dobou už jí bylo 24 let, takže ano, byl mezi nimi velký věkový rozdíl. Jemu táhlo na 18. A když se o tom těhotenství rod dozvěděl, tak Didi požádal o ruku a vzali se. Rod později uvedl, že D.D. byla perfektní manželka a žena v domácnosti. Byla prý pečlivá, hodná a obětavá, ale jemu za nějakou dobu došlo, že se oženil ze špatných důvodů. Oženil se ještě předtím, než mu bylo 18 a bylo to narychlo. Vedlo ho k tomu prostě hlavně D.D. na no těhotenství. Ano, měl rád, ale postupem času přišel na to, že ji prostě nemiluje a že takto nechce žít po zbytek svého života. V den svých osmnáctých narozenin, krátce před narozením Gypsy Rose, Didi řekl, že by se chtěl nechat rozvést. Řekl jí, že se mu nelíbí, jakým způsobem spolu žijí, ale ujistil ji, že ji i Gypsy zabezpečí. Bude se starat jak oni, tak o jejich dceru a zajistí jim cokoliv jen budou potřebovat. Nechtěl z toho manželství odejít s tím, že už se o Gypsy nebude starat nebo že nebude platit alimenty. Chtěl zůstat v jejich životě. Ale ano, nechtěl prostě být náctiletým otcem. Chtěl z toho vycouvat. Ale potom, co se Gypsy 27. července 1991 narodila, trošku otočil. Rozhodl se, že se jí chce věnovat trochu víc, než původně plánoval. Nechtěl se však vrátit k Didi. A to i přesto, že se ho snažila několikrát přesvědčit, aby vztah obnovili. Řekl, že to prostě nejde, ale gypsy mu přerostla k srdci a chtěl tu pro ní být více než měl původně v plánu. Rod uvedl, že když byli gypsy pouhé tři měsíce, tak za ním DD přišla a tvrdila mu, že má jejich dcera spánkovou apnoe a že potřebuje přístroj, který bude monitorovat její dýchání. A potom se to prý stupňovalo a přicházely další a další zdravotní problémy, jeden vážnější než druhý. Didi odmítala svěřit svoji dceru někomu jinému nahlídání, nemohla být sama u babičky nebo tety, musela být za každých okolností pod neustálým dohledem své matky Didi, protože co kdyby se něco stalo a ostatní by nevěděli, jak zareagovat. Gypsy měla dle své matky problémy se zrakem, sluchem, strávením a potom se zjistilo, že má astma, epilepsii a když jí bylo sedm, tak podstoupila operaci a od té doby nemohla přijímat pevnou stravu ústy. Měla krmící sondu v příše. Každopádně jsou k dispozici záběry, na kterých můžeme Gypsy spatřit jaký bramborovou kaši v Disneylandu, takže mohla ústy přijímat aspoň tekutiny a po případě i kašovitou stravu. Dále Gypsy přišla o své zuby. Odstranili jí sliné žlázy, jelikož prý příliš slintala, tedy podle své matky. V průběhu života Gypsy podstoupila desítky operací. Kvůli údajným problémům s viděním jí několikrát operovali oči. Kvůli údajným infekcím uší jí implantoval nějaké trubičky. Občas potřebovala i kyslík. A prodělala tu leukémii. Prostě to byla katastrofa, kterou Dovršilo její umístění na vozíček. K tomu došlo, když jí bylo 8 let a DD to odůvodňovala právě onou svalovou dystrofií. Co se týče školy, tak si docházela jen do první a druhé třídy. Tam se mimochodem do první třídy chodí klidně už v 6 letech. Potom už bylo potřeba, aby se o její vzdělání postarala DD z domu. Protože Gypsy vyžadovala speciální péči a hlavně se na ní, podle její matky, začaly podepisovat záchvaty, kterými trpěla. Poškozovali jí mozek a Gypsy byla velmi, velmi opožděná, aspoň o čtyři roky. V roce 1997 přišla velká rána. Babička Gypsy, tedy matka Didi, zemřela. No a Gypsy a její otec se postupem času výdali čím dál méně. Dee, se totiž často stěhovala a pokaždé to bylo dál a dál od roda. A tak se stalo, že už se se svojí dcerou výdal opravdu jen zřídka kdy. Dospělo to do bodu, kdy si už jen telefonovali, ale Rod se snažil Gypsy posílat dárky kdykoliv jen mohl. Telefonoval jí často a platil alimenty ve výši 1200 dolarů měsíčně, což je dnešních asi 49 000 korun nebo asi 1900 euro. Připočítávám to s ohledem na inflaci, protože tenkrát to prostě bylo více peněz, než se může dát. A ty dárky, o kterých je řeč, tím myslím opravdu drahé věci, například televize nebo herní konzole, mobilní telefony a podobně. Rodovi přišlo divné, nedokázal pochopit, jak to, že má jeho dcera tolik zdravotních problémů a DD mu to odůvodnila chromozomální poruchou. Řekla, že Gypsy byly provedeny testy, které to potvrdily. A tento nález prý jasně vysvětloval všechny problémy, které Gypsy měla. To prý vedlo k tomu, že u ní nastával problém ve vývoji všech funkcí jejího svalstva a třeba i onoho trávícího ústrojí. T.D. Rodovi dokonce řekla i to, že se Gypsy nedožije 18 let. Dále říkala, že je lepší lidem vysvětlovat, jakými nemoci její dcera netrpí že je lepší říkat, co jí není, než vysvětlovat, co všechno jí je. Gypsy vypadala bledě, neustále vypadala strašně bledě a pohuble, opravdu hodně, hodně nemocně. A lidem jí bylo neskutečně moc líto. Po nějaké době se rod znovu oženil a má další dvě děti, se kterými se Gypsy často výdala do té doby, než jí bylo asi tak 10 let. Protože potom se Didi a Gypsy odstěhovali opravdu daleko ale o tom se budeme bavit až za chvíli. Teď se trošku vraťme. Zhruba tak do doby, kdy se Rod znovu oženil. V té době se Didi a Gypsy přestěhovali k otci Didi a k jeho partnerce, k nevlastní matce Didi. Šlo tedy o prarodiče Gypsy. Tou dobou, co Didi Dee Dee u svého otce bydlala, byla její nevlastní matka poněkud nemocná. A tomu se též budeme věnovat o něco později. Každopádně po nějakých těch nezhodách se odstěhovali a to do města Slidl na předměstí New Orleans. Zůstali tedy stále v Louisianě a žili tam ve státním bytě, v obecním bytě. A nájem platili z alimentů, které jim posílal rod a také z peněz, které dostávali od státu, jelikož těch příspěvků bylo vzhledem ke zdravotnímu stavu gypsy poměrně dost. V roce 2005 však udeřil hurikán Katrina a zničil dům, ve kterém Dee, Dee, a Gypsy žili, ve kterém měli svůj apartmán. A Dee, Dee tvrdila, že přišli o všechno. Zničily se i důležité dokumenty, tedy některé zdravotní záznamy, malé Gypsy a také její rodný list a podobné věci. Dee, Dee, byla nucena vzít svoji vážně nemocnou dceru a nechat se ubytovat v asilovém domě pro osoby vyžadující speciální služby. Azyl se nacházel ve městě Covington v Louisianě. Přečkali tam asi tak měsíc a poté jim byl zaplacený let do Missouri, kam se ty dvě přestěhovaly. Prvně žili v pronájmu ve městě Aurora v jeho západní části státu. Během jejich pobytu v tomto městě byl Gypsy v roce 2007 udělen titul Dítěte roku. Udělala jí ho nadace Olay Foundation, která hájí práva příjemců krmných sond, a všemožně je podporuje. A samozřejmě i finančně. V roce 2008 se DD a Gypsy rozhodla pomoci zase jiná organizace. Tentokrát šlo o Habitat for Humanity. Tato organizace jim ve městě Springfield postavila celý dům speciálně navržený pro potřeby Gypsy. Byla tam rampa pro její vozíček, širší dveře, vypínače byly posazeny níže tak, aby na ně dosáhla a dům jim byl předaný plně vybavený. Součástí vybavení byla i výřivka, která měla ulevit gypsýným unaveným svalům. Před domem pro ně bylo nachystané i speciálně upravené auto, které od té doby bylo jen a pouze jejich. V domě nemuseli platit žádný nájem a byl celý jejich. Se stavbou pomáhala spousta dobrovolníků a konalo se i slavnostní předání. Příběh svobodné matky s těžce postiženou a nemocnou dcerou, které byly nuceny prchnout před hurikánem, získal značnou pozornost tamních médií a komunita byla připravena pomoci, kdykoliv to jen Didi a Gypsy mohli potřebovat. Tamní lidé je uvítali tím nejvřelejším způsobem a snažili si pomáhat v podstatě neustále, se vším. Didi byla pro komunitu vzornou a milující matkou a Gypsy si všechny získala svojí nevinností a statečností. Didi vytvořila facebookovou stránku, na které komunitu informovala o všem, čím si s dcerou procházeli. Stránku sledovali především členové tamní komunity, sousedé a známí, kteří chtěli pomoct, když by to bylo potřeba. Sledovali to lidé, které příběh Chipsy zasáhl. A proto byli všichni naprosto v šoku, když se na té facebookové stránce objevil znepokojující příspěvek. Objevil se tam 14. července roku 2015, kolem půl čtvrté odpoledne a byl napsaný ze společného profilu DD a Gypsy. V příspěvku stálo, ta mrcha je mrtvá. Lidé pod příspěvkem i hned začali diskutovat o tom, co to asi znamená. Někdo se tam ptal, co se děje, jiný člověk se ptal, jestli byl profil heknutý a co se děje, že takhle žádná z nich nikdy nemluvila. V jiném komentáři můžeme vidět, že se někdo domníval, že ty dvě jen sledují film a proto píšu takové věci na svůj Facebook, ale potom tam napsala i žena, kterou to velmi znepokojilo a napsala, Neměl by někdo uvědomit tamní policii, zní to děsivě. Konec citace. Tato žena tam o chvíli později napsala další komentář, ve kterém ostatní informovala, že jde na tu policii zavolat a ať jí někdo do zpráv napíše adresu, na které Gypsy a DD bydlí. V posledním komentáři na tomto screenshotu můžete vidět komentář, ve kterém někdo píše, že už je na cestě k domu DD a Gypsy, jelikož žijí blízko. Asi o čtvrt hodiny později někdo napsal komentář z toho stejného profilu, který napsal ten příspěvek. Prostě ten příspěvek okomentoval ten stejný profil, který ho tam vložil. Komentář byl velmi vulgární a ještě těsivější než ten samotný příspěvek. Stálo v něm toto. Pobodal jsem to tlusté prase a znásilnil její nevinnou dceru. Její křik byl tak zasraně hlasitý: Lol. Konec citace. Mělo se za to, že se toho profilu zmocnil někdo velmi nebezpečný, a lidé se o Gypsy a Didi začali bát. A netrvalo dlouho, a před jejich domem se začaly scházet hloučky lidí a čekali na příjezd policistů. Sami totiž klepali, zvonili nakukovali do oken a volali, ale nikdo jim neotvíral a nikdo se neozýval. Vypadalo to, že je dům prázdný a s tím nervozita jen rostla. K domu urychleně vyrazila i žena jménem Kim Blanchard se svým manželem Davidem. A oni nejsou z Didi a Gypsy nijak příbuzní, jde jen o shodu příjmení. Kim viděla ten příspěvek na Facebooku a okamžitě Didi zatelefonovala, jenže ona jí to nebrala když Kim a její manžel dorazili na místo určení, tedy k domu Didi a Gypsy, tak už tam pár lidí bylo a Dav se postupně rozrůstal. Lidé si všimli, že auto, speciální auto, ve kterém bylo vyhrazené místo pro Gypsy in vozíček, stálo před domem a to přítomné vyděsilo, protože oni bez toho auta dům neopouštěli. A teď neotvírali. Nikdo se neozýval. Dům byl tichý a temný, a nic se v něm nedělo. A tak se všichni přítomní začali bát nejhoršího. Kim zavolala na policii, a policisté se dostavili během několika minut. Bohužel ale nemohli vstoupit do domu. Mohli udělat jen to, co ostatní. Zvonili a klepali a obcházeli dům, dívali se do oken, ale nic víc. A to bylo málo. K tomu, aby mohli dovnitř domu, totiž potřebovali povolení k domovní prohlídce, které prostě neměli. A tak to vyřešili docela vynalézavě. Zjistili, že okno, které vedlo do kuchyně, které bylo umístěno v kuchyni, je otevřené. A tak dali přítomným lidem najevo, že pokud někdo z nich chce, může se jít podívat dovnitř. Policisté prostě lidem dali najevo, že přimouří oči. Bylo potřeba jednat rychle. Oni to věděli. Takže následně se přihlásil David, manžel Kim, a vyšel dovnitř. Zprvu tam nezhledal nic divného. Poznamenal však, že jsou všude zhasnutá světla a je tam opravdu velká zima, jelikož klimatizace jela naplno. Ale jinak tam na první pohled nic nebylo špatně. Nebyly tam žádné stopy porvačce, nic nebylo rozbité, nevypadalo, že by to tam bylo vykradené, prostě věci tak nějak byly na svém místě. V pokojíčku Gypsy to též vypadalo normálně, jen tam nebylo kdo ví jak uklizeno, byla tam spousta hraček a plišáků. A v ložnici Didi též podle Davida nebylo nic špatně. Opět nebyl tam pořádek a postel Didi nebyla ustlaná, byla taková rozházená. Ale jinak David nic divného neviděl, ničeho divného si nevšiml. Poznamenal však, že v domě bylo několik invalidních vozíků. Gypsy měla dva nebo tři vozíčky a všechny byly v domě, takže to bylo značně znepokojující. Lidé se báli, že Gypsy někdo unesl. A i kdyby ji ten útočník neplánoval zabít, tak to by znamenalo, že Gypsy může brzy zemřít, jelikož byla závislá na velkém množství léků a pokud by je nebrala, znamenalo by to to nejhorší. Policisté proto urychleně začali pracovat na tom, aby obdrželi povolení k domovní prohlídce a vyrazili se trochu poptat za sousedy TD a Gypsy. Zajímalo je, jestli ty dvě měly nějaké nepřátele, a všichni policistům říkali to stejné, že Gypsy a Didi jsou nesmírně oblíbené. Všichni je mají rádi a celá komunita se jim snaží nějakým způsobem pomáhat. A asi nejblíže Gypsy měla dívka jménem Laya Woodmansi. Policisté ji zavolali a chtěli vědět, jaký měla Gypsy vztah se svojí matkou. Chtěli vědět, jestli mezi Gypsy a Didi panovaly nějaké větší nezhody jestli tam byly nějaké problémy za zavřenými dveřmi, se kterými se Gypsy své kamarádce svěřila. No a Lája policistům řekla, že o ničem takovém neví. Gypsy a Dee, Dee podle ní měli krásný vztah, byli si blízké, byli jako kamarádky a měli se velmi rádi. Policista prý tento telefonát záhy ukončil. Ukončil ho velmi zvláštním způsobem ale já to prý vůbec nečekala. V podstatě jí to položili jakoby z ničeho nic. A v tu chvíli jí prý došlo, že policisté museli narazit na něco zásadního. A začala se zamýšlet nad tím, proč po ní policisté chtěli vědět o případných problémech mezi Didi a její dcerou. Povolení k domovní prohlídce policisté získali krátce před 11. hodinou večer, ještě toho stejného dne. K samotné prohlídce však mělo dojít až v ranních hodinách dalšího dne. Policisté si vydobili cestu dovnitř a zprvu všechno vypadalo normálně. Všude byla spousta věcí, ale nic nebylo nějak rozházené způsobem indikujícím nějakou hádku nebo potičku. Zakrátko však došlo k prvnímu děsivému objevu. V kuchyni na zemi byla krev. Šlo o krvavou stopu táhnoucí se směrem do ložnice, ve které spávala Didi. V ložnici pak policisté našli Didi mrtvou. Ležela ve své posteli a byla brutálně zavražděna během toho, co spala. Utrpěla 17 bodných ran a v oblasti krku byly ty rány hluboké až ke kosti. První bodná rána byla pravděpodobně zasažena do jejich zad. Druhá byla vedena po přední straně krku, šlo tedy v podstatě o podříznutí. No a třetí rána zasáhla plíce a když pachatel z této rány nůž vyjmul, tak Didi začala obrovsky krvácet a krev byla všude po posteli. V domě se nenašla vražedná zbraň, ale v koši tam byly nalezeny zakrvácené papírové obrousky. Nebo spíš takové ty papírové kuchyňské útěrky, takže to poukazovalo na to, že se jimi pachatel před odchodem z domu trochu poutíral. Gypsy v domě nebyla a tak po ní bylo vyhlášené pátrání. Všichni se domnívali, že se někdo do domu vloupal, aby zabil Didi a unesl Gypsy. Lidé se báli, že je Gypsy v rukou nebezpečného vraha a děsili se, že ji potká stejný osud jako její matku. A pokud by ji ten únosce neplánoval zabít, tak opakuji, její zdravotní stav byl považován za tak špatný, že se mělo za to, že bez léků dlouho nepřežije. Proto sousedé založili sbírku na GoFundMe a vybírali peníze na pohřeb jak DD, tak i Gypsy. Policisté se rozhodli, že se zaměří na ty ošklivé příspěvky na Facebooku. Jak jsme si již řekli, někdo používal facebookový účet Gypsy a DD a psal hrozné věci na jejich facebookovou stránku. Šlo o stránku, na které Didi informovala o zdravotním stavu své dcery a skrze kterou komunikovala s veřejností. Policisté věděli, že člověk, který to tam napsal, pravděpodobně za vším stojí. Domnívali se, že se pachatel buď dostal do účtu Gypsy, nebo mu Gypsy po únosu pod nátlakem musela říct heslo. Vyšetřovatelé se tedy snažili co nejdříve vytrasovat místo, odkud byl ten příspěvek napsaný a zjistili, že ho napsal někdo z města Big Bend ze státu Wisconsin. Z místa vzdáleného přes 900 kilometrů od domu Gypsy a D.D., který se nacházel ve Springfieldu ve státě Missouri. Během tohoto všeho policisté dál vyslýchali známé Gypsy a D.D. a přihlásila se jim Laya. Dívka, se kterou si byla Gypsy velmi blízká. Před chvíli jsme si řekli, že jí policisté telefonovali a chtěli vědět, jestli mezi Didi Dee Dee a Gypsy byly nějaké problémy. Dívka o žádných vážných problémech nevěděla a přesně to policistům řekla. A oni jí velmi rychle zavěsili telefon. Krátce na to se jí to ale rozleželo v hlavě a uvědomila si, že by se policisté měli dozvědět o tom, že Gypsy měla tajný účet na Facebooku, který skrývala před svojí matkou a také měla online přítele přítele na dálku, se kterým si dopisovala kdykoliv jen mohla. Elája jednoho dne od Gypsy obdržela zprávu na Facebooku z onoho jiného účtu a Gypsy jí napsala, že tento účet její matka nesmí objevit. Napsala, toto je můj osobní účet, moje matka je pořád přehnaně starostlivá, takže o tomhle účtu nesmí vědět. Konec citace. Gypsy si s Elájou přes tento účet psala volněji nebála se zeptat na cokoliv a začala se vyptávat převážně na chlapce a na líbání a na romantické věci a svěřila se, že poznala svého prince, kterého si chce vzít. Poznala prý lásku svého života, muže se kterým bude mít děti. Ela z toho byla poněkud vedle, Zarazilo jí to, protože Didi tvrdila, že Gypsy má myšlení sedmiletého dítěte. Gypsy bylo v době smrti její matky 23 let, vlastně za pár dní jí mělo být 24. Ale to pomalu nevěděla ani samotná Gypsy. A rozhodně to nevěděl nikdo zvenčí. Didi Dee Dee všem tvrdila, že její dcera mnohem, mnohem mladší, ale k tomu se dostaneme až za chvíli. Teď je potřeba vědět jen to, že Gypsy byla považovaná za malé dítě. Které je mentálně pozadu. Některým lidem Didi říkala, že je Gypsy opožděná o čtyři roky, jiným tvrdila klidně i to, že je na úrovni sedmiletého dítěte. To tvrdila i Eláje. Takže ta z toho byla zmatená. Navíc všichni měli za to, že se Gypsy narodila v roce 1995, ne v roce 1991. Takže proto, z toho byla Elája poněkud zmatená, protože Gypsy se zajímala o chlapce a tvrdila, že o ní má zájem nějaký muž. Ale tím mužem byl někdo o 6 nebo 7 let starší než ona. Mělo se za to, že ji táhne na 19, ale je opožděná a tomu muži mělo být nějakých 26 let, tedy v době smrti její matky. Gypsy si s tímto mužem psala už od roku 2012. Takže tou dobou se mělo za to, že jí je nějakých 16 let. A jemu tedy mělo být o nějakých 6-7 let víc. Tedy to Eláje bylo řečeno. Proto se bála, že si Gypsy dopisuje s někým nebezpečným, ale zároveň ji nechtěla zradit a nechtěla to Didi prozradit, protože v minulosti mezi nimi už došlo k jisté konfrontaci ohledně věcí, O kterých se Elája s Gypsy bavila. Například o těch chlapcích a podobně. Didi Dee Dee s Gypsy chodila opravdu všude. Nepustila ji z očí. A Elája tak nějak chápala, že to musí Gypsy štvát, ale na druhou stranu chápala i Didi, Dee Dee, že se o svoji dceru tak moc bojí. Takže měla jakýsi vnitřní konflikt, ale Prý se rozhodla, že Didi Dee Dee nic neřekne. Ale potom, co se Gypsy začala pohřešovat a potom, co byla Dee, Dee nalezena mrtvá, se Lája začala bát, že udělala chybu a poskytla policistům jméno toho muže, se kterým si Gypsy psala a oni ho na tom Facebooku našli a jeho IP adresa je též dovedla do města Big Bend ve státě Wisconsin. Ano, odtud uh, někdo napsal i ten ošklivý příspěvek na Facebooku. Stopy vedly k muži jménem Nikolas Goudjan. Vzdálenost mezi jeho domem, tedy domem jeho rodičů, a domem Gypsy a Didi byla přes 8 hodin cesty autem. Ihned hned následujícího dne po objevení těla DD, tedy 15. července 2015, policisté na Nikův dům provedli razí. Netušili, co tam na ně bude čekat, báli se, že Nick Gypsy unesl a vězní tedy to v lepším případě, v tom horším už Gypsy nemusela být naživu. Na policisty tam však čekalo velké překvapení. Gypsy tam byla společně se svým přítelem Nikem, a to úplně dobrovolně, a vypadala jinak, než ji znali. Vypadala zdravě a chodila. Nick a Gypsy policistům nekladli žádný odpor a v klidu se nechali odvést na stanici k výslechu. A ano, Gypsy odtud odešla po svých. Žádný vozíček tam sebou neměla. Bylo to něco, co nikdo nečekal, a tím se začalo rozplétat obrovské klubko lží, které se za ty roky nabalilo. V médiích se rychlostí blesku začaly šířit zprávy o tom, že Gypsy byla nalezena, že je zdravá a v pořádku, a policie zadržela i člověka podezřelého z vraždy Didi. Ale nepsalo se tam ani slovo o tom, že se věci mají trochu jinak, než to vypadalo. To světu oznámil až Springfieldský šerif dalšího dne, tedy 16. července 2015. Byla uspořádaná tisková konference a šerif je zahájil tím, že prohlásil, že se věci mají trochu jinak. Prohlásil toto. Na úvod bych rád řekl, že někdy se věci mají úplně jinak, než to na první pohled vypadá. Konec citace. Dále uvedl, že se toho o rodině moc neví, že není známá skutečná minulost té rodiny. Policisté zjistili, že vlastně ani neví, kolik je Gypsy let. Přišli na to, že Didi v průběhu let datum narození své dcery několikrát uvedla jinak. Častokrát prostě na různých vyšetřeních u různých lékařů uváděla různá data. A policisté pojali podezření, že Didi lhala o věku Gypsy a snažila se jí nějaké ty roky obrat, aby Gypsy byla co nejdéle považovaná za dítě. A k tomu všemu ji nahrál právě hurikán Katrina. Didi totiž úřadům tvrdila, že o původní dokumenty, například o rodný list Gypsy, přišla právě v průběhu onoho neštěstí. O tomto si ještě řekneme, ale když už jsme nakousli tu rodinnou historii, tak si pojďme říct něco o sponzorovi tohoto videa. Právě mi přišla tahle testovací sada. Je to sada na testování DNA od MyHeritage. MyHeritage je sociální síť a online služba zaměřená na rodinnou historii. Umožňuje lidem sestavit a vytisknout svůj rodokmen, sdílet rodinné fotografie, udržovat kontakty s členy rodiny, provádět testování DNA, získat genetickou analýzu a hlavně zkoumat svůj původ. Pokud chcete znát svůj etnický původ, MyHeritage je skvělým místem, kde začít. Mají obrovské celosvětové databáze historických záznamů. Stačí jen nalézt dané jméno a můžete zjistit spoustu nových informací o svých předcích. Díky exkluzivnímu obsahu a přesným výsledkům vám mohou pomoci odhalit více, než jste si kdy dokázali představit. Náš původ je zakódován v naší DNA a testování, které díky této sadě podstoupíme, mi umožní přesně určit, odkud na světě pocházejí moji předkové. Výsledky testování budou zahrnovat rozdělení mého původu podle etnického původu a identifikaci konkrétních skupin z 2114 geografických oblastí. Sada se skládá z jednoduché vatové tyčinky, kterou si lehce odeberu vzorek z vnitřní strany mojí tváře a k odebrání vzorku není potřeba krev ani nikam plivat. Zabere to pouhé dvě minuty a potom si v klidu aktivuji moji sadu online, vyplním tam pár informací a potom stačí už jen vzorek odeslat do laboratoře, kde se provede analýza a po třech až čtyřech týdnech budou připraveny výsledky, na které se podívám též online. Všechny potřebné návody a informace najdete v testovací sadě. Technologii mají Heritage důvěřuje přes 100 milionů lidí po celém světě. Jsem nadšená, že tuto službu konečně vyzkouším taky a dozvím se o sobě a o mém původu něco nového. Dnes se jdu konečně podívat na výsledky toho DNA testu. Jsem z toho úplně nervózní, když vůbec nemusím být, ale je to prostě takový zvláštní a těším se, co mi to ukáže. Takže zobrazit výsledky testu DNA. Teď se mi ukázala obrazovka, která se mě ptá, jestli jsem připravena prozkoumat moji etnicitu. Takže do toho. Balkánka z 53,6%. Z 37,9 jsem skandinávka. To je zvláštní. No a potom jsem z 8,5% balťanka. No a teď si kliknu na shody DNA, což vám jakoby ukázat nemůžu, protože tam pravděpodobně budou nějaká jména a musíme dbát na ochranu osobních údajů. Takže vidím tady nějakého mého bratrance přes koleno, který momentálně žije v Kanadě. Potom tady vidím sestřenici, vypadá to ze třetího kolene až z pátého a ta je z Dánska, potom tady vidím... Další příbuznou z Německa, z Francie, z Rakouska, dále ze Spojených států. Prostě je tady spousta lidí, kteří jsou uh, se mnou příbuzní. Jako je to úplně neskutečný uh, se na to dívat, protože potom si uvědomíte, jak vlastně, že vy vlastně vůbec nemusíte vědět, že jste s někým příbuzný. A to jsou vlastně jenom ty lidé, kteří jsou v této databázi. Takže kolik mám příbuzných? Rozhodně se těším až to všechno budu víc proskoumávat, už jsem si tam udělala i rodokmen. A už jsem díky My Heritage ten můj rodokmen rozšířila o lidi, o kterých jsem prostě neměla ponětí, že jsem s nimi příbuzná. Protože jsem prostě narazila na někoho, kdo má nějaké shody v rodokmenu se mnou. A on uh, měl ten rodokmen mnohem víc by třeba rozšířený, úplně prostě z jiné strany rodiny. Takže uh, je to opravdu fajn. A my jsme teďko byli u babičky, byli jsme tam celá rodina v podstatě a uh, procházeli jsme fotky a dokumenty starý a podobně a mimo jiné jsme narazili i na přijímací list mojí prababičky do Terezína. Ona tam byla se svojí maminkou a dále jsme mezi těmi věcmi našli i kapesníček, na který si moje prababička v Terezíně vyšívala a mám ho tady a ukážu vám ho. Můžete na něm vidět vyšitý obrázek dvou holčiček na té jejich patrové posteli, která v tom Terezíně byla. Tady v prostředku můžete vidět vyšito vložně Terezín. A datum tam je. Tam je vlastně něco napsané i tuškou. 42. 1942. Když držím tenhle kapesník, tak mi přijde prostě strašně zvláštní, že tenhle kapesník byl v roce 1942 dva v Terezíně a někdo na něj prostě něco vyšíval a ještě ten člověk byla moje pro babička. Je to takový zvláštní, že to není jako něco třeba v muzeu nebo tak a úplně to střežím jako oko v hlavě, musím to vrátit mojí babičce. No ale uh, chtěla jsem říct, že mě baví proskoumávat tyhle věci, uh, dozvídat se o sobě, o mojí rodině, o mých předcích a My Heritage mě opravdu zaujalo. A pokud byste si chtěli též objednat sadu na testování DNA a získat dopravu zdarma, proskoumejte popisek a připnutý komentář pod videem, budou tam odkazy na to, kde se to budete moci zakoupit. Moc vám všem děkuji za to, že jste si poslechli informace o sponzorovi dnešního videa a MyHeritage. Moc děkuji za tuto úžasnou příležitost a pojďme pokračovat v příběhu. Teď ještě k té tiskovce. Šerif dále uvedl, že policie zadržela dva podezřelé z vraždy Didi a uvedl, že jimi jsou Nicholas John a Gypsy Rose Blanchard. Potom šerif potvrdil, že jsou spolu ti dva v romantickém vztahu. Dále řekl právě i to, že Gypsy dokáže chodit bez jakékoliv asistence, bez vozíku a umí to velmi dobře. Lidé tomu nemohli, nemohli uvěřit. Hle, bylo jim puštěné video z výslechu, na kterém bylo jasně vidět, jak Chipsy sama stojí a chodí po místnosti nebo prostě vstoupila do místnosti a všichni tomu nakonec uvěřit museli. Gypsy can walk I'm not. I don't know yet. We're trying to figure that figure that out. Yes. co se děje. nedávalo to smysl. Rodina a známí Gypsy a Didi se cítili podvedení. Celá komunita jim neustále pomáhala a najednou vyšlo najevo, že to celé byla jen velká lež. Vypadalo to, že je Gypsy naprosto zdravá. We really don't know the true background of this family as we have unearthed the appearance of a long financial fraud scheme. The family got medical airlifts, Disney travel and free housing over the years because of Gypsy's supposed disabilities. It was a facade that translated online. Donations pouring in for Gypsy's reported muscular dystrophy and leukemia. No a šerif prozradil, že vyšetřování odhalilo nějaké finanční podvody, kterých se měli dopustit. Gypsy byla podrobená výslechům a už když ji šli policisté vyslechnout poprvé, tak věděli, že je všechno jinak. Věděli, že Gypsy chodí a věděli, že s tím přítelem byla dobrovolně. Takže to je rychle vedlo k závěru, že Gypsy má se smrtí své matky něco společného. Později měli také možnost přečíst si její konverzace s Nikem a ty odhalili všechno, co policie potřebovala vědět. Když policista poprvé mluvil s Gypsy, Oznámilí smrt její matky. Gypsy se okamžitě chovala překvapeně, dělala jako, že je v šoku a rozbrečela se, nebo rozbrečila se nejspíše jako. Ale policista ji hned zastavoval a říkal jí, že ví, že to pro Gypsy není žádná novinka. Prostě jí dal najevo, že ví, že v tom má prsty. Ona mu říkala, že svoji matku miluje a prostě se snažila dál lhát, ale dlouho to nevydrželo. And if you're involved in anything that I'm about ready to tell you, then you need to tell me. Okay. Um, your mom's dead. Okay. Now, what I want to ask you Wait, is your mom's your mom's passed away. Okay, and she's deceased. All right. Now, what I want to ask you, did you have involvement in this? Okay. Does, no. Hang on. Hang on. <laughs> hang on. Listen to me for just a second. Okay. Um, what happened with your mom that night? <laughs> I don't know what I with my mom at all. OK, you Please. just listen to me, OK, sweetheart? You, you know what happened to your mom, OK? And I know that you know. You think that it's me? Why would you uh, think that it's me? I let, have always loved my mom. You. My mom and I are best friends. Listen to me. Please don't do yourself an insult. And that's what you're doing. I know you do. I know you, sweetheart. I know you love your mom. I have no doubt that you love your mom. <gasps> Gypsy v průběhu výslechu uvedla, že když byla menší, tak se svojí matkou měli krásný vztah. Byli si velmi blízké a byli nejlepšími kamarádkami. Ale potom to upadalo. Její matka jí říkala, že nemůže v podstatě nic dělat, protože je velmi nemocná. Tedy Gypsy hodně omezovala a odůvodňovala to právě jejím špatným zdravotním stavem a Gypsy své matce věřila. Věřila, že trpí všemi těmi nemocemi. Proč by tomu taky neměla věřit? Proč by jí v tom její matka měla lhát? Vždyť chodila na operace, takže to musela být pravda. Ale nebyla. Gypsy byla naprosto zdravá a neměla o tom sebemenší tušení. Věděla v podstatě jen to, že může jíst a může chodit. Ale s tím chozením to též nebylo tak jednoznačné. Gypsy se domnívala, že vozíček opravdu musí používat, protože by nezvládla chodit tolik e, jako normální lidé. Věděla, že může chodit, ale myslela si, že to nezvládne tak jako jiní, zdraví lidé. Pojďme se teď trošku vrátit a pojďme si říct, jaká Didi byla doopravdy. Říkali jsme si, že už když byly gypsy pouhé tři měsíce, tak ji diagnostikovala spánkovou apnoem. A říkám, že ji diagnostikovala Didi, protože tomu tak je. Ona ji brala po všech čertech na všemožné testy a nikdo tuto diagnózu nepotvrdil, ale Dee, dál trvala na svém. Jí dcera tím prostě trpěla. Dee, měla určité zdravotnické vzdělání, víme, že pracovala jako sanitární sestra a to jí dalo určité výhody, určité znalosti, které se jí při jejím lhaní hodily. A samozřejmě se jí hodilo i to, že se oblastí, ve které později žili, prohnalo to tornádo. To bylo něco, co DD po roce 2005 hrálo do karet, protože si mohla vymyslet celou gypsyjinu zdravotní historii a také lhát o datu jejího narození. Sepsala seznam zdravotních problémů, kterými měla její dcera trpět a předala to doktorovi a on prostě neměl z čeho jiného vycházet. A tak musel předepsat všechny potřebné léky, které DD pro svoji dceru požadovala. A nebylo to tak u každého lékaře. Didi chodila za různými lékaři a někteří gypsy vyšetřili a poté ty léky předepsat nechtěli. Ale to ji nezastavilo. Prostě šla o dům dál a někdo jiný ty léky nakonec předepsal. Didi doma měla doslova arzenál léků. Měla jich plnou spíšku. Přijde mi to jako spíška. A tyto prášky gypsy skutečně brala. Ona si netroufla těm lékařům říct, že ve skutečnosti může chodit nebo že může jíst normálně. Její matka Jí před každou návštěvou lékaře důrazně instruovala o tom, jak se má chovat. V první řadě Didi svoji dceru vždycky oblékla jako malé dítě. Oblékla ji do dětského oblečení všemožných barev, vždycky ji také dala do rukou plišáka nebo nějakou hračku, aby působila co nejmlaději. A řekla jí, že nemá za žádnou cenu hýbat nohama a neměla by ani mluvit. Pokud by se jí lékař zeptal, jaký je, tak měla říct jen to, že dobře, a nic víc. Měla za úkol mlčet a nechat mluvit svoji matku. Lékaři se však Gypsy ani na nic neptali. Didi vždycky na úvod lékaře nezapomněla lživě informovat o tom, že její dcera opožděná, a lékaři se tak domnívali, že z ní stejně nic kloudného a rozumného nedostanou. Na návštěvách a na veřejných akcích, nebo třeba i při rozhovorech s médií, Didi vždycky držela svoji dceru za ruku a Gypsy se nechala slyšet. Že když se příliš rozpovídala, tak jí matka tu ruku pevně stiskla tak, že jí to bolelo. A to byl signál, že už má být sticha. Je to děsivé. Skutečně máme k dispozici záznamy toho, jak Didi svoji dceru takto drží. Byla to prostě forma kontroly, a ne útěchy nebo důkaz lásky. Držela ji, aby jí mohla umlčet, když to bylo potřeba. Lékaři mají za to, že Didi měla Munchausenův syndrom by proxy, tedy v zastoupení. Munchausenův syndrom je duševní porucha, při které postižený předstírá tělesnou nebo duševní poruchu, pro kterou je následně léčen. Mezinárodní klasifikace nemoci uvádí, že jde o úmyslné vyvolávání nebo předstírání somatických nebo psychických příznaků či nespůsobilosti a znamená, že osoba opakovaně předstírá symptomy bez zjevné příčiny a může sáhnout i k sebepoškozování pro vyvolání příznaků poruchy. Motivace je nejasná, pravděpodobně jde o vnitřní pocit s cílem osvojit si roli nemocného a získat pozornost okolí či zdravotnického personálu. No a Munchausenův syndrom v zastoupení je něco trochu jiného. Jde o poruchu, kdy pečující osoba, nejčastěji matka, předstírá, zesiluje nebo navozuje obtíže u dítěte nebo jiné osoby, o kterou se stará a pro tyto obtíže pak vyhledává lékařskou pomoc a dožaduje se diagnostické a terapeutické intervence a též je to všechno za cílem získat pozornost a soucit okolí. Obecně je tento syndrom klasifikován jako duševní onemocnění, ale mnozí experti toto zařazení rázně odmítají a tvrdí, že jde prostě jen o týrání dětí nebo jiných svěřených a opečovávaných osob, převlečené za duševní poruchu. Chování DD dále je vlo známky něčeho, čemu se říká lingering by proxy. To je prostě ve to stejné. Člověk manipuluje s okolím Předstírá třeba u dítěte nějaké zdravotní problémy, ale v tomto případě je to za účelem zisku. Nejde o pozornost, jako v případě dříve zmíněného syndromu. V tomto případě člověk takto koná kvůli finančnímu obohacení. Didi jednou navštívila doktora, který měl její dceru vyšetřovat kvůli svalové dystrofii. A tento doktor Gypsy donutil, aby si stoupla a její matce řekl, že neexistuje možnost, aby Gypsy takto mohla unést svoji váhu a nemohla chodit. On Didi odhalil. Odhalil její lež, ale to bylo tak všechno. Do lékařských záznamů si napsal, že má podezření na Munchausen by proxy, ale dále to neřešil. Nikde to neohlásil a nic se nedělo. Didi tomu lékaři řekla, že se mílí a že už k němu nikdy nepřijde a tím to haslo. Každopádně na podzim roku 2009 někdo na DD skutečně zavolal sociálku. Onen lékař, který měl to podezření na tento syndrom, se ale nechal slyšet, že on to nebyl a dodnes se neví, kdo tu sociálku zavolal. Bohužel ale ani to k ničemu nevedlo. Čip si o tomu momentu promluvila a řekla, že svoji matku měla ráda a proto těm lidem ze sociálky nic neřekla. Nechtěla, aby šla její matka do vězení a hlavně tenkrát nechtěla, aby je někdo rozdělil. Sociální pracovníci se DD ptali i na to, proč tak často dělá chyby, když někde u lékaře nebo na úřadech píše svoje jméno. Ona často třeba prohodila nebo vynechala písmena a také, jak jsme si již řekli, často měnila rok narození své dcery. DD to sociálním pracovníkům odůvodnila tím, že někdy v minulosti měla autonehodu a utrpěla poranění mozku. A to může za to, že se občas přepíše. A dále jim řekla, že to dělá i proto, že se schovává před násilnickým bývalým mužem. Ale toho poté nikdo nekontaktoval a nikdo se ho nezeptal, jak se to s tím má. No a tak se tím sociální služby přestaly zabývat. Všechno podle nich bylo naprosto v pořádku. Nikdo tu fasádu prostě nedokázal prohlédnout. Didi pro všechny byla starostlivou matkou, které se jen někdo snažil dělat zbytečné problémy. Je to zarážející, protože existuje video, na kterém Gypsy skáče do sněhu a potom se snaží přesunout se z toho místa, kam dopadla, a přitom jde vidět, jak hýbe nohama. Ale my to teď prostě vidíme, protože to hledáme. Ale než se na toto všechno přišlo, tak to nikdo nehledal. Nikdo nic takového netušil, takže si to ani nikdo nevšiml. Teď trochu k tomu, co DD říkala o svém bývalém muži a rodině. Když ještě DD žila v blízkosti svého bývalého muže Roda a v blízkosti jeho i své rodiny, tak se s nimi Gypsy často výdala. A to postupem času pro DD začal být problém, protože oni měli otázky. Nedokázali například pochopit, proč Gypsy potřebuje vozík. Na vozík DD svoji dceru upoutala, když jí bylo těch 8 let. Gypsy upadla z dědova motocyklu a odřela si koleno a její matka jí začala říkat, že tím se jen zhorší její dystrofie a tak by neměla chodit, dokud nepodstoupí sérii operací. A potom Didi začala tvrdit, že už Gypsy chodit prostě nemůže a v té době už chování Didi zneklidňovalo okolí, včetně jejich rodičů. Rodina totiž Gypsy párkrát zahlédla, jak chodí a stojí bez vozíku. Jednou se to stalo, když byla u příbuzných na návštěvě a děti šly skákat na trampolínu. Jí se té zábavy taky zachtělo a tak se zvedla z vozíku a šla skákat s nimi. Byl z toho poprask a DD za to Gypsy hodně nadala. Jindy se zase stalo to, že si Gypsy před domem hrála a stála u toho a když si všimla, že ji zahlédl její strýc, tak si okamžitě sedla do vozíku a už se nezvedla a dělala jako, že se to nestalo. Sestra Dee, Dee se to dozvěděla a šla za otcem Gypsy mu to říct. Řekla mu, že viděla Gypsy chodit a má strach, co s ní Didi provádí. Rod proto Didi konfrontoval, ale ona mu lhala. Vysvětlila mu, že se schopnost jeho dcery chodit ještě nevytradila. Ale pomalu se ztrácí a bude to jen a jen horší a už teď prostě ten vozík někdy potřebuje, ale zatím jen někdy. Ale přijdou časy, kdy ho bude potřebovat pořád. A Rod tomu uvěřil. Dee, ale tyhle incidenty lezly na nervy a otázky příbuzných a známých nehodlala dál trpět a proto to vyřešila tak, že se i z Gypsy odstěhovala pryč. Na nových místech, kde bydlela tedy i v Mizuri, lidem tvrdila, že utekla od zlých příbuzných a od zlého násilnického a drogově závislého manžela alkoholika. Říkala, že se na ní vykašlal a neposílá jí žádné peníze a je na všechno sama. O své rodině tvrdila, že měla nějakého příbuzného, který Gypsy týral, prý o ní cigarety a to pro DD byla poslední kapka a tak se rozhodla, že se odstěhuje někam daleko, aby Gypsy ochránila. Připomínám, že toto celé je pochopitelně naprostá lež. A rod DD peníze posílal, šlo o těch 1200 dolarů měsíčně. A staral se i jinak, chtěl svoji dceru výdat, ale pokaždé, když se k návštěvě schylovalo, Didi přestala odpovídat na telefonáty a SMS zprávy. Třeba o týden později se potom rodovi ozvala s tím, že Gypsy byla hospitalizovaná a tak k návštěvě nemohlo dojít a proto nebrala telefon, protože měla jiné starosti. Dále rod své dceři aspoň volal a vybavil si, že ji jednou volal na její osmnácté narozeniny a byl nadšený. Chtěl ji popřát uh, s tím, že je to velká událost, že to jsou prostě osmnáctiny. Pochopitelně to ale zvedla Didi a řekla mu, ať se své dceři nezmiňuje o tom, že slaví 18. narozeniny. Ona prostě nechtěla, aby Gypsy věděla, kolik jí je let. Svému ex-manželovi tuto prozbu odůvodnila tím, že to tak pro Gypsy bude lepší, jelikož je ve svém mentálním vývinu asi tak o 4 až 5 let pozadu a bude pro ní lepší, když se bude domnívat, že jí je těch 14 let. Roda to sice zaskočilo, ale chápal to. A jednal tak, jak mu Didi řekla. No a Rod své dceři rád kupoval dárky. Vždycky jí koupil všechno, co chtěla. Uvedl, že vždycky, když třeba na Vánoce telefonoval s Gypsy, tak u toho byla i Didi a on se Gypsy vždycky ptal, co by chtěla za dárky. A ona, nebo spíš Didi, vždycky řekla, že chtějí hlavně lásku, nic než lásku. Prostě to vypadalo, Jakože Gypsy nechce nic, ale pár dní na to vždycky zavolala už jen Dee a tvrdila, že si to Gypsy rozmyslela a nějaké věci by nakonec přece jen chtěla. A Dee vždycky požádala o opravdu drahé věci, jak jsme si už řekli, o laptopy, mobily, televize a podobně. No a Rod vždycky všechno koupil. Chtěl Gypsy udělat radost, když už nemohl jinak, ale ona nevěděla že jsou ty věci, co dostala na narozeniny nebo co měla pod stromečkem od něj. Didi to své dceři nikdy neřekla a předstírala, že jsou ty věci od ní. Takže ona si své dárky pro gypsy nechala platit rodem a ještě o něm říkala, že jí nijak nepřispívá. A se vzděláním své dcery si Didi též nedávala práci. Proč taky chtěla, aby působila jako mentálně zaostalá? Gypsy uvedla, že se naučila číst sama, čtením knih o Harrym Potterovi. Dee, Dee měla problémy se zákonem už dávno před narozením Gypsy, jak již bylo řečeno, kradla své rodině. Vypisovala si falešné šeky a zakládala na své příbuzné kreditky a účty a kradla i v obchodech. No a potom, co toto všechno vyšlo najevo, byla rodina Dee, Dee šokovaná a začali se trošku zamýšlet nad tím, jak v minulosti jednala. Její příbuzní mají podezření, že Dee, stojí za smrtí své matky. Měla se o ní totiž v jejich posledních dnech starat, ale je možné, že ji nekrmila a tak její matka v podstatě vyhladověla. K tomu došlo v roce 1997 a o pár let později, to už jsme si též nastínili, se Dee, Dee přestěhovala ke svému otci a své nevlastní matce. Oni oba později tvrdili, že jim DD vařila jídlo a pravděpodobně se snažila svoji nevlastní matku otrávit roundupem, přípravkem na hubení plevele. Tou dobou totiž té ženě bylo velmi špatně a objevily se u ní záhadné chronické potíže, kvůli kterým skončila upoutaná na lůžko. Rodina pojala určité podezření a rozhodli se DD konfrontovat. Došlo k hádce, po které se DD odstěhovala a po jejím odchodu se zdravotní stav její nevlastní matky rychle zlepšil a bylo po problémech. Takže to je opravdu zvláštní. Mezi další liži, které Didi v Mizuri vykládala sousedům, patří i to, že tvrdila, že s rodem měla syna, který zemřel. To nebyla pravda, ona nikdy žádného syna neměla. Ale rod ano. Zjistil, že Didi známým ukazovala fotku jeho syna, z jeho druhého manželství a tvrdila, že je to její zemřelý syn, kterého spolu měli. Těch lží prostě bylo neskutečně moc. A Gypsy občas měla otázky, protože věděla, že se některé věci mají trochu jinak. Uvedla, že se jednou odvážila svoji matku požádat o odstranění krmící sondy, ale ona jí řekla, že to nepůjde. A jindy se zase dožadovala fyzioterapie. Chtěla se zlepšit ve své chůzi. Ona věděla, že může chodit, ale nemohla chodit jako normální člověk. Měla z toho, že byla na vozíku, dost oslabené svalstvo a tak jí chození dělalo trochu problém. Ale věřila, že by to šlo zlepšit, že by mohla chodit naprosto normálně, kdyby mohla docházet někam, kde by jí s tím pomohli. Ale Didi o tom pochopitelně nechtěla ani slyšet. No a jednoho dne na začátku roku 2011 Gypsy našla nějaký dokument nebo doklad, myslím, že šlo o kartu pojištěnce nebo něco takového, a tam bylo napsáno, že se narodila v roce 1991. Její matka ji však tvrdila, že se narodila v roce 1995. Didi měla spoustu různých dokumentů s různými daty narození Gypsy. A to Gypsy zaskočilo. Tou dobou se domnívala, že je jí 15, ale zjistila, že jí je nejspíš už 19. Rozhodla se toho nálezu využít a naplánovala si útěk z domu. Tou dobou už byla aktivní na sociálních sítích za zády své matky a dopisovala si s mužem, kterého poznala na jednom zhromáždění fanoušků z CIFY. Tento muž jí nabídl, aby za ním šla bydlet do Arkansasu, nabídl jí to potom, co se mu svěřila se vším, co se děje u ní doma. Řekla mu všechno. Utekla tedy z domu, vzala si nějaký ten dokument, který potvrzoval, že se narodila v roce 1991 a stopem se nechala odvést buď do nemocnice nebo do hotelu. Všude se píše něco jiného, takže buď měla dorazit do hotelu, kde byl ten muž ubytovaný, nebo do nemocnice, kde měl být hospitalizovaný údajně kvůli tomu, že ho někdo zbyl. Je možné, že jde o dvě rozdílné události, ale obě mají všechno stejné, jen s rozdílem místa. No, takže um, Gypsy prostě jela tam, kde ten muž byl. Ale on byl v době jejího příchodu zrovna s lidmi, kteří Didi a Gypsy znali a kteří se domnívali, že je dívce jen 15 let. A byli zaražení z toho, že šla Gypsy sama za nějakým takto starým mužem. Mimochodem, mě velmi zajímá, jestli šla pěšky nebo byla na vozíku. Myslím, že šla pěšky. Nechce se mi věřit, že by se snažila chytit stopa s vozíkem. Prostě si myslím, že šla pěšky a trošku mě zaráží, že nad tím se nikdo nezamyslel, tedy pokud byla bez vozíku. Každopádně ti lidé, kteří DD znali, z toho byli opravdu znepokojení. A tak Didi kontaktovali. Ona přijela a s kladivem v ruce vtrhla do místnosti, kde Gypsy a ostatní byli. No a začala tam na toho muže a na svoji dceru křičet a jemu tím kladivem vyhrožovala. Donesla si také falešný rodný list, na kterém stálo, že se Gypsy narodila v roce 1995 a tudíž je pouze 15 let. Onen muž se o tom nechal přesvědčit a byl z toho velmi špatný. Gypsy byla donucena se všem přítomným omluvit za to, co provedla a za to, že lhala. Matka ji odvezla domů a začalo naprosté peklo. Didi byla v steky bez sebe a vyhrožovala své dceři, že jí kladivem rozdrtí všechny prsty, pokud by ještě někdy chtěla provést něco podobného. Potom šla a rozmlátila jí počítač. To nejhorší, ale mělo teprve přijít. Gypsy uvedla, že jí matka na celé dva týdny připoutala k posteli pomocí pásků. Zamykala dveře, které mohla, a na úplně všechny dveře zavěsila zvonky, aby bylo slyšet, kdyby se Gypsy náhodou pokusila o útěk, nebo spíše kdyby se jen pokusila přemysťovat se podobně. Gypsy se mohla z postela zvedat jen na záchod pod přísným dohledem své matky. Didi zatáhla všechny závěsy tak, aby do domu nebylo vidět a byla svoji dceru. Byla jí prý ramínky na oblečení a nedávala ji najíst. Kromě toho na ní také často křičela. Zašla za právníkem a nevím, jak to udělala, jestli k tomu opravdu svolil i nějaký doktor, ale Dee, Dee si mezi tím stihla obstarat dokumenty potvrzující, že je Gypsy zbavena své právnosti. A Didi Dee Dee se stala jejím oficiálním opatrovníkem, který mohl rozhodovat o všem, ať Gypsy bylo 15 nebo 30. Toto mělo Gypsy odradit od jakýchkoliv dalších podobných nápadů. DD řekla, že jelikož byla shledaná nesvéprávnou, tak už jí nikdy nikdo nebude věřit. Gypsy ale byla odhodlaná se nevzdat. Dále chodila na internet na počítači své matky. Vždycky počkala, až DD usne a potom šla komunikovat se světem aspoň touto formou. A v říjnu roku 2012 si začala dopisovat s Nikolasem Goudjohn. Gypsy uvedla, že mu napsala první, protože se jí líbila jeho profilová fotka, prý na ní vypadal rostomile. On ji odepsal a potom už byli nerozlučitelní, tedy v online světě. Nikovi byla na základní škole diagnostikovaná porucha autistického spektra. Byl prý velmi samotářský a měl problémy rozlišit fantazie od reality. V těch jeho 26 letech, tedy po jeho zadření ve spojitosti s vraždou DD Psychologové usoudili, že je Nick um, mentálně na úrovni zhruba desetiletého dítěte. Jeho IQ vyhodnotili na 82. Nick měl určitou kriminální minulost. V roce 2013 byl zatčen potom, co se po dlouhých 9 hodin uspokojoval při sledování pornografie v McDonaldu. On se obhajoval tím, že se občas jen poškrábal, ale nikdo mu to nevěřil. Při zatčení u něj navíc policisté našli i nůž. Gypsy však v Nikovi viděla svého vysněného prince a jejich vztah byl velmi, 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 velmi zvláštní. Ano, musela jsem to proto použít tolikrát, to slovo velmi. A stejně to nebylo dostačující. Ale o tom bude řeč příště, o tom jejich vztahu. Stejně tak jako o tom, jak Nick a Gypsy naplánovali vraždu její matky, jak ji provedli, a řekneme si i o tom, co dělali potom. Protože oni Didi zabili v noci 10. července a její tělo bylo objeveno až 14. Takže mezi tím se též událo pár věcí, které prostě chcete vědět. Myslela jsem opět, že tento příběh bude poněkud kratší, ale nejde to, musí to být na dvě části nechci to odfláknout a ještě je těch informací tolik, že mi z toho jde hlava kolem. Přísahám o druhou část tohoto příběhu rozhodně nechcete přijít. Vydám ji co nejdřív a pokud chcete, aby vám přišlo upozornění hned jak i s veřejním zde na mém kanálu, tak dejte odběr a zapněte si upozornění na nová videa kliknutím na ikonku zvonku vedle tačítka odebírat a hlavně zvolte, že chcete dostávat všechna upozornění. A nebojte, nebude vás to nijak spamovat, uh, bude vás to prostě jen upozorňovat, když něco vydám. Pokud se vám toto video líbilo, tak mu prosím dejte like. A pokud se chcete dozvědět více informací o mé tvorbě, například pokud chcete s předstihem znát témata dalších krimi příběhů, tak mě prosím sledujte na Instagramu, profil nese název krymy.příběhy. Na závěr bych tak jako vždy chtěla poděkovat všem, kteří mi zakoupili kafíčko na stránce Buy Me Coffee a děkuji i mým patronům, již jména právě teď běží na obrazovce. Jmenovitě bych chtěla poděkovat patronům, kterými jsou Tereza, Nikola, Sofie, Michal, Frndias, Matěj a Petra, Miranda, Jackie, Anet, Jolana, Sage, Petra, Denisa, Krátká startka, Natalí, Evžénie, Aťka, Markéta, Terezie, Kuba, Andrá, Martin, Diana, Antonie, Dagmara, Kachnička, Jitka, Kate von Hell, Mirka a Anička. Všem vám děkuji za zhlédnutí a komentáře a uvidíme se u druhé části tohoto příběhu.